Ahoj, zdravím vás u dalšího videa. Dneska to bude video za poděkování 10 odběratelů. Děkuji vám a tenhle úspěch dalo jedno video a jsem strašně moc rád, že to dalo a jmenuje se Tom versus Kuba, Kubovo challenge, Kubovo hovno a jsem prostě fakt jako strašně moc rád, že to prostě mělo takový úspěch A jo, chtěl jsem se vás ještě zeptat, ten, kdo by chtěl, jako, že bych si zahrál nějaké hry, které by navrhl, tak ať napíše dolů do popisku videa a jestli chcete tam napsat nějakou hru, tak nezapomeňte dát předtím like a odběr a potom se ještě rozhodnu, záleží kolik tam bude lajků a odběrů a to se ještě pak rozhodnu. Když tak natočíme s Kubou nebo s někým jiným ještě nějakou ochutnávku a jo, tak s těma hrama nebo s těma ochutnávkama to tam můžete psat dolů do komentáře a já se s vámi budu loučit a čau.